Martin Grumich podlehl Michalu Konečnému po setech 2-6, 5-7, tak jaký to byl zápas? Docela mi těžko hraje slova, no, první set. Mě jsem se nechal v prvním, druhé servisové game breaknout, takže jsem začínal s tou 0-3, pak jsme si už docela, pak jsem si dvakrát potvrdil servis, pak jsem se nechal hloupě breaknout na konce a druhý set. Bylo vyrovnaný, já jsem 5-4 servis, nedoporával jsem to, no, já jsem 2 set boli, bohužel. Michal Konečný to tu minulý rok vyhrál, tak to asi nebyl úplně ideální los. Já jsem teď dělal týden spíš na mě kondici, takže jsem to ani neměl moc tenisově natrénováno, takže mi to bylo jedno, jo, on je super hráč, takže mě rád dobře na betonu, takže to bylo těžký, ale neřešil jsem to. Ten druhý set, čím to, že jste to nedotáhl, tam už nechybělo mnoho, abyste ho získal? Nevím, no, on tam jednou dobře zitrénoval, mi první servis tam myslel a pak byla nějaká dlouhá výměna, nedohrál jsem to, no. Bohužel nedá se nic dělat. Moc krát děkuji.